Dokážete si představit, že se celý život o vás někdo stará? Najednou přijde ta chvíle, kdy se potřebujete postavit na vlastní nohy. Začnete bydlet ve svém bytě, řešit celý svůj život. Lidé s mentálním postižením a duševním onemocněním to mohou mít ale jinak. Pojďme se tedy podívat na služby, které nabízejí pracovníci Slezské diakonie. Naše služba NOE, podpora samostatného bydlení, podporuje dospělé osoby s mentálním postižením a kombinovaným postižením a osoby s duševním onemocněním. Tito lidé si říkají o potřebnou podporu, aby mohli bydlet co nejvíce samostatně podle svých představ ve svých bytech. Někteří z nich se dostávali nejprve do menších služeb, kde se naučili nebo učili veškerých návykům, které potřebovali k samostatnému životu. A postupně, jak se jim dařilo tyto návyky vypěstovávat a osamostatňovat, tak bylo pro nás výzvou, aby tito lidé začali žít v běžném bydlení. Ale potom bylo ještě jedno velké téma a to byla transformace velkých ústavních služeb, které byly tady v nedalekém okolí. Tady to máme lepší, že to tady máme volnější. Máme svobodu, že si můžeme dělat, co chceme. Nám nemůže nikdo jako dirigovat, jako ten život, no, že už máme trošku lepší ten život. Že třeba za vás segra, tak pojedu do Kunova. No třeba do Abrtice zajedeme a tak jako. Podporujeme uživatele ve všech oblastech běžného života. Nejvíce se jedná o podporu v oblasti hospodaření, v oblasti péče o vlastní osobu, v oblasti udržování stavu svých domácností. Je to velká škála činností, které vychází z běžného života, které každý člověk vlastně provádí, ale oni si s tím neví sami rady, tak proto žádají naši podporu. Jedná se o činnosti například nákupy, stravování, obsluha domácích spotřebičů, takže pračka, lednička, televizor, vlastně vše, co má uživatel doma. Může se jednat o doprovody na úřad, na poštu, k holiči, na pedikuru. Máme i socioterapeutické rozhovory, ve kterých vlastně uživatel mluví o svých pocitech a vlastně vypovídají se pracovníkovi s tím, s čím si neví rady. Poté podporujeme uživatele v zapojení se do pracovního procesu. Naši uživatelé chodí nejen do sociálně terapeutických dílen, ale také do podporovaného zaměstnání. Například je hodně roznáší letáky, dělají úklidové práce. Podporujeme je v navázání kontaktu s rodinou i v partnerských vztazích. Pomoc, jako ty si nám poradí, pomoc, tak nám poradí a pomůže, no, paní asistinka, no, takové ty, co nezvládám, no. Co potřebuji, tak se mnou udělá, nemocně tak vykládáme a tak jako. Když jdeme třeba doktorovi, nám s nákupama, jako s vařením, když si třeba něco poradit. Chodíme na městský úřad. Na městský úřad vyřizovat. K dnešnímu dní máme minimální podporu jedenkrát za 14 dní v jedné hodině a maximální podporu poskytujeme u uživatelky, která vyžaduje podporu v délce 3 až 4 hodin každý den, včetně sobot, nedělí a svátku. Přirozeně i u této uživatelky dochází ke snižování podpory. Paní asistentka za mnou přichází jednou za 2 týdny a probíráme vždycky to, co jsem ten týden dělala. Potřebuji třeba někdy zajít na úřad, tak jde se mnou, anebo spíš řešíme takové ty moje pocity, protože já se už 30 let léčím na schizofrenii, tak já jako tak si potřebuji popovídat. Já jsem byla v ústavu 4 roky, potom jsem byla v chráněném bydlení a ty 13 let bydlím v bytě. Ten byt je podporovaný, takže od začátku jsem mývala jako paní asistentku. Ty naši uživatelé si myslí, že služba vyřešit jejich problémy, služba nastavit jejich životy. A my, protože byli takhle zvyklí z toho ústavního zařízení, všechno jim bylo plánováno, servírováno, kdežto teď je vedeme k tomu, aby ty zodpovědné osoby byly za ten svůj život právě oni sami. Určitě beru jako úspěch to, že se uživatel dokáže osamostatnit a žít sám. Mnohdy je to složité, mnohdy to ani nejde, ne ve všech oblastech se dokáží osamostatnit, ale úplně samostatný uživatel si myslím, že je ten nejdůležitější cíl, který se v té naší službě může podařit. Pomáhá mi s nákupama, mě naučila dělat nákupy z začátku. Teď jsem schopen už je dělat sám, protože se Krnovi dobře vyznám.
přiznám se, že ty tlačenice nebo to procházení tím obchodním centrem není pro mě nejideálnější, ale zvládneme to. Nejdůležitějším momentem je navázání důvěry mezi uživatelem a pracovníkem při té spolupráci a aby služba mohla co nejlépe poskytnout podporu tomu danému uživateli, aby si ten uživatel uměl říci, co potřebuje. Pracovníci musí být empatičtí. Musí prostě otevírat někdy témata, která nejsou až tak na denním pořádku toho daného klienta, protože klient tyhle témata nikdy neotevírá. A my víme, že je potřeba o nich mluvit a hlavně ty témata řešit. S našimi uživateli řešíme různé problémy týkající se alkoholu, zadluženosti. Je velice důležitá ta spolupráce s opatrovníky, rodinnými příslušníky, sousedy. My chceme, aby klienti byli úplně samostatní, aby žili ve svém bytě, aby sociální službu nepotřebovali. A když ji potřebují jenom hodinu, tak to je pro nás velký úspěch. To je tak z těch zásob, čočků, hra, to máte, že? Jedna naše uživatelka měla v minulém týdnu svatbu, jeden náš uživatel již vychovává dvě děti. Vzhledem k tomu, že se zaměřujeme na cílovou skupinu osob s duševním onemocněním, také naši pracovníci se intenzivněji v této oblasti vzdělávají. To znamená, že vyhledáváme kurzy, které tematicky odpovídají této cílové skupině. Účastníme se různých konferencích, jsme zapojeni do komunitního plánování sociálních služeb, do projektu budování excelence v sociálních službách. I přesto, že první vlna transformace sociálních služeb proběhla zhruba před 10 lety. Stále se ještě silně setkáváme s předsudky široké veřejnosti vůči našim uživatelům při jejich začleňování do běžného života. Já myslím, že ta spolupráce je otevřená, že prostě komunikujeme o lidech a že v místech jsou lidi, kteří chtějí pomáhat. Nejsme to jenom my, pracovníci v sociálních službách, ale jsou to i lidé, kteří jsou na úřadě. Výbornou spolupráci máme s veřejným opatrovníkem města Krnova, také i s opatrovníky z řad rodinných příslušníků. Vize je, v celé České republice se řeší reforma psychiatrické péče a naše vize je podporovat i tyto lidi s duševním onemocněním, aby mohli žít ve svém bytě a v přirozeném prostředí a ne v ústavní formě.